Teď všichni v hlavě budou mít jen jméno mý Roxy. I velký dámy budou chtít se schlídnout teď v Roxy. To prostě je dneska osobnost, kterou kde který z vás chtěl by znát. Na prostranství u kostela svaté Barbory v Adamově zavítala v podvečer 30. července vzácná návštěva. Herečky Míša Dolinová a Veronika Žilková. Ty zde vystoupili s pořadem V roušce Evině. V roušce Evině znamená vlastně ten fakt, že ukazujeme něco ze svého soukromí, zkrátka tu roušku sundáváme, no a taky tím pořadem tak trochu reagujeme na tu situaci, kterou jsme tady teď prožili a pořád stále bohužel prožíváme. Obě dámy byly ochotné odhalit své soukromí. Povídali o tom, co je potkalo v pracovním i soukromém životě. Byl čas i zavzpomínat. Já jsem vlastně po rodičích z Moravy, i když jsem se narodila v Praze. Moje maminka se narodila v Tišnově a žila vlastně v předklášteří, což je nedaleko. A tatínek studoval, rodák z Ostravy, studoval v Brně a za války vedl pěvecký sbor Sokolů Světlušky. A právě maminka vzpomínala, že i v Adamově se sborem vlastně připravoval nějaké vystoupení. Stejně jako naše životy ovlivňují rodiče, ovlivňují je i životní partneři. U Míši a Veroniky tomu není jinak. Pak mám doma velkou silnou osobnost, ale když jste na tu osobnost laskavý a něžný, tak je všechno. Aha, takže já jdu k Míše do školy, protože já tu svoji osobnost stále koriguju, aby s ní byla legrace, což moc není. Ale já jsem zase na svého muže velmi pyšná, protože je čestný muž a v mnoha situacích, které byly složité, vlastně se zachoval velmi čestně, takže já jsem na něho moc pyšná. Ve vztazích nám to méně či více vychází. O tom víme každý své. Své zkušenosti a postřehy nám obě herečky nejen popovídali. Já jako budoucí žena se učím, já jako budoucí žena se mučím, manželské praktiky, taktiky neovládám. Nevařím, neberu, nezvládám šití, možná bych dovedla umíchat pití, nad jeho výkony pokaždé ještě já sám. Pepo dobrý, dobrý, Pepo dobrý. Písnička je o tom, že by žena neměla vlastně hned na začátku ukázat všechny karty, jako vyložit na stůl takový ty esa, jako jo, co všechno umí, ovládá. Ono je to velice zrádné a lákavé. Hele, já umím tohleto, tohle. No jenomže pak se dostanete bohužel do té pasti, že se to po vás automaticky bude chtít. Já jsem hned na začátku vyložila všechny karty, takže všechno dělám, ale mě to zase jakoby naplňuje a baví. Míša Dolinová i Veronika Žilková patří k oblíbeným a úspěšným českým herečkám. Stvárnili nespočetně rolí. V soukromém životě se snaží již celou řadu let dokonale stvárnit roli maminky. Prosím, kupněte bramburky. Které? Já nevím, které mají rády tvoje děti, ale moje mají rády paprikové. Moje děti bramburky nejedí. Aha, říkám si v duchu, tak to se jimi asi vždycky u nás cpou proti své vůli. Nakonec koupíme zdravý, levný popcorn, který nechutná nikomu, a jedny bramburky, o které se jeho i moje děti porvou. Já jsem překvapená tím, že to maminkovství nekončí s věkem. Že jsem si myslela, že tak jako vyrostou, bude jim tak jako 12, 15 a pak to skončí. Netušila jsem, že jim je 35, 31, 33, 29 a pořád vlastně, sice se to změní, ta forma není, že jim mažete do školy chleba, ale vlastně nějaký ten váš vztah k těm dětem, že pořád si přejete, aby byli šťastní, zdraví, úspěšní. Vlastně to maminkovství je navždycky. To jsem nečekala. Mně se třeba hrozně vrátilo ve výchově dětí takový jako nějaký ty mantinely. Jako ono totiž je daleko pohodlnější ty mantinely bourat a vlastně žádný nestavět. To je vlastně daleko, jako nechat ty děti, tak si to, dobře, tak si to udělej, jak chceš. A ono je daleko těžší na nich trvat. Takže se mi to vyplatilo a teďka se mi to strašně vrací. Spolupráce mezi Míšou Dolinovou a Veronikou Žilkovou začala před 3 lety, kdy spolu začali hrát komedii Čarodějky v kuchyni. Rok na to následovala Veronika Žilková svého muže Martina Stropnického do Izraele, kde působí jako velvyslanec.
Izrael můžeme díky cestopisu Křížem krážem Izraelem brzy poznat my všichni. Já jsem si říkala, no tak když tady mám 2 roky být, jako manželka velvyslance stejně nesmím pracovat, tak jsem vlastně zdarma připravila, napsala scénáře, objela místa a chodila pořád do České televize. Nechcete to točit, nechcete to točit, nechcete to točit, až jsem je zlomila. A vlastně se to natočilo. Izrael je celá bezbariérová a je velmi přátelská. Tam se nestane, že by vám nikdo nepomohl, nepustil vás. Jsou tam průvodci pro nevidomé, pro neslyšící, o vozíčkářích vůbec nemluvě, nebo jakkoliv pohybově omezených. Oni si velmi váží seniorů, takže jsou tam velké celé jakoby speciální prohlídky, že třeba když ani senior to neujde, ty památky, tak mají elektromobily a voze je po těch památkách. Opravdu to je země, kterou si myslím speciálně mladí lidé by měli navštívit, aby si uvědomili, že válka byla vždycky. V Izraeli vždycky byla, to bylo atraktivní území, o které se bojovalo, ale že vlastně se to lidstvo pořád opakuje ve svých chybách. Izrael je zemí, která existuje jen něco málo přes 70 let. I zde na Středním východě je významná česká stopa. Tomáš Garrigue Masaryk byl jako první státník, který po první světové válce navštívil tehdy ještě židovskou Palestínu a otevřel v Jeruzalémě vůbec první zastupitelský úřad. A v ústavě československé, první československé ústavě také poprvé uznáváme my, Čechoslováci, národnost židovskou. Do té doby to nikde nebylo. A vlastně to byla taková jako první vlaštovka potom k založení samostatného státu. Poušť, vodopády, moře. Zkrátka přírodní krásy a památky. To vše mapuje cestopis Veroniky Žilkové, který přímo vybízí k návštěvě Izraele. Krásně je ale i u nás. Kam by nás tedy pozvala Míša Dolinová? Já asi do Slezských Beskyd, protože je to moje rodiště a vím, že ta příroda tam je ještě taková málo turistická, málo zneužitá turismem, takže rozhodně tam. No a já bych vás všechny pozvala na kulturu, protože si myslím, že je hrozně potřeba mít pozitivní zážitky. Pozitivním zážitkem bylo rozhodně i vystoupení Míši Dolinové a Veroniky Žilkové. Publikum bylo nadšené. Díky a zas někdy na viděnou.